Radio. Necháváte se naladit až do 11. večerní, my jsme za to hrozně rádi a hlavně bychom měli připomenout, že nás můžete taky sledovat na webkameře, adresu nebo odkaz na ní najdete na našem webu mradio.cz. A tam je jenom v pravém horním rohu mrkně do studia, takže na nás můžete koukat, třeba až zase Patrik bude lovit sluchátka z kalhota, tak to podobně. To už se nestane, už jsem naprostý profesionál, já jsem si potřeba jenom zapálit. Jo, ty jsi se teď náhle stal profesionálem, jo? Ne, já byl... Jsi se probudil, měl si ruku v nočníku, veď? Ale v nočníku ne, ale dneska mám takový... Ale v rozkroku. Dneska mám právě takový úplně hrozně divný den, to na tady může povídat naše kolegyně Alča, která je shodou okolností taky tady ještě v rádiu něco tady tvoří. Jde mi prostě o to, já mám, fakt jsem se nějak divně vyspal, ale já mám dneska celý den ruce v kapse. No, ale tak v kapse to by nebylo zas tak zásadní, nemáme ale ta kapsa nemáme ti sahá kam? Ta kapsa mi sahá do nohavice. Dobře, nemáme 10 hodin, v nohavici máš nejblíž co? Koleno. No zas tak si nefandí. Jako seš borec, ale zas tak dlouhej, ne? Omlouvám se za svůj dobrý humor. No, dobře. Ne, dobrý, to je prostě jenom o tom, že dneska mám jenom ruce v kapse. Jako žádná vyšší pointa v tom není. Ne, vůbec, akorát, když jsme byli venku na cigáru, tak říkal Hargot, já se musím stoupnout, bač už se na něj šáhám, že jo? To jsem asi slyšet nechtěl takhle v éteru. To neměl říkat. Nedávno mi říkal jeden můj známej, hele kámo, jako když tě znám, ty takhle večer tam působíš úplně jinak. Já si to myslím taky, že jste dva. Tím chci, že jsem nějaký schizofrenik. Ne, já jsem tím jenom chtěla říct, že si myslím, že jste dva, protože normálně jsi za takovýho strašně slušňáka a ochách opardili ani muk. A tady působíš jako hrozný bourák, víš, jako ten alfa samec. Já tady vypouštím ten ventil vždycky, víš. Prosím tě, odkaď ten ventil. Ne, ten ventil. Jsi fakt.